Ahoj, zdravím všechny na další předpovědi. Tentokrát to je na prosinec 2023 a blíží se nám konec roku. A pokud možno, jak jsem doporučoval už minulém měsíci, tak jestli jste zvládli koupit vánoční dárky už v listopadu, tak jste si možná dost ulehčili práci, protože prosinec už je vlastně svým způsobem pod vlivu retrográdního Merkura, který přesně začíná 13. prosince a bude trvat až do 2. ledna. Ale čas, kdy může docházet k trošku větším zmatkům a bude vliv retrográdního Merkuru cítit, může nastat už tak nějak 10 dní, možná 2 týdny před. Takže už celý ten prosinec bude pod vlivem nějakých větších komplikací, zmatků. Doporučuji právě co nejrychleji, pokud ještě dárky nemáte nakoupené, tak to udělat co nejrychleji, abyste se pak nedostali do nějakého stresu. Jinak čas retrográdního Merkura bych využil k úklidu, k přípravě na rok 2024. Takže celý ten prosinec bych se snažil se ponořit hlavně do svého nitra, obklopit se přáteli a rozjímat nad velkými životními cíly, záměry, protože rok 2024 bude podle mě jeden z nejdůležitějších roků za posledních 10 let. Je to nějaký jako velký nový začátek, takže se vyplatí nějaká hluboká příprava. A jinak do 4. prosince stále aktuální období Králíka, které zakončuje ten 9měsíční cyklus mayského kalendáře a začíná nové kolo, takže svým způsobem nový další rok začíná teď 5. prosince, kdy začne znamení Draka a bude trvat do 17. prosince. A v tomto čase můžete pocítit velký příval energie. Doporučuji hodně uklízet, hodně cvičit a opatrně cvičit, takže nepouštět se úplně jakoby do extranových začátků, protože vliv toho retrográdního Merkura, nicméně drak přeje novým záměrům, takže spíš jde o to začít něco osobního, něco, co jde zevnitř vás, takže doporučuji si třeba hrát s nástěnkou snů, vytvořit si nové záměry, nové cíle, protože opravdu končí rok, který může být završením nějakého devítiletí a v roce 2024 začíná nové devítiletí a období draka můžeme využít k tomu, abychom našemu životu dali hlubší smysl, aby jsme zaktualizovali naše životní záměry a cíle. A právě v tom čase od 5. prosince do 17. prosince je dobré si tyto cíle určit a jak v oblasti svého zdraví, tak v oblasti práce, tak v oblasti vztahu a i v oblasti nějaké duchovní seberealizace. Jinak prosinec je většinou časem velmi jako příjemným, protože velkou část měsíce vládne znamení Střelce až vlastně do zimního slunovratu, který nastane 22. prosince, což je jeden z 8 hlavních ohňových svátků a symbolicky nám připomíná, že světlo dnes se bude zase posilovat, bude zase zesilovat a je to znamením ukončení té nadvlády noci, která vlastně symbolicky končí a Vánoce i předvánoční svátky jsou časem, kdy můžeme být otevřeni mnoha duchovním darům. Takže můžete se těšit nejen na dárky od svých blízkých, ale když budete
zaměřeně do svého nitra a dáte si prostor pro meditaci a rozjímání, a tak se mohou ukázat velké psychické dary, které mohou přijít skrze sny, skrze meditační zážitky, skrze vlastní sebepráci. Takže místo na nakupování dárků pro své blízké bych se spíš zaměřil na objevování vnitřních darů, protože i ten čas retrográdního Merkura není úplně špatný ve všem. Jeho výhodou právě může být to, že člověk má hlubší a bohatší vnitřní život, takže různé duchovní praktiky od modlitb, meditací nebo jiných cvičení, tak tam můžete zaznamenat poměrně silné výsledky. Takže vnitru se mohou dít dobré věci v tom vnějším světě. Tam je dobré, když budete třeba kupovat ty dárky, tak si určitě schovávejte paragony a buďte bystrý vůči svým peněženkám, protože čas retrográdního Merkura přeje zlodějům. Lidé jsou nepozorní a zloději tohoto umí velmi dobře vycítit. A čas Merkura je právě retrográdního časem, kdy lidi nejsou úplně pozorní, a to je velká výhoda pro lidi, kteří toho dokážou využít. Takže hlídejte si své věci a doporučuji spíš se zaměřit tedy dovnitř, definovat si svoje záměry. Já bych je definoval možná jako na díl než na jeden rok, ale právě jak jsem zmiňoval, tak ten rok 2024 bude jedním z 9 nejdůležitějších roků. Takže můžete své záměry nastavit na dalších 9 let. A jinak období draka často probouzí tolik energie, že jsou často lidi podráždění, takže při frontách na dárky se pokud možno vyhýbejte lidem, kteří nedokážou ovládat své emoce, a zbytečně nestupujte do nějakých sporů. Pokud toho na vás bude moc a budete mít potřebu vyjádřit svůj hněv nebo vnitřní tenzi, tak je dobré si zaběhat, pořádně si zacvičit. To jsou všechno aktivity, které vlastně v tom čase draka jsou vyhovující. A na co si dávat pozor, tak určitě na pocity falešné únavy, na neodkládání věcí, takže pokud víte, že něco máte udělat, tak do toho jděte co nejrychleji, abyste projasnili vody. A pokud máte nějaký konflikt s nějakou blízkou osobou, tak taky nejlepší je prostě říct pravdu, tak jak ty věci jsou, udržet si nějakou laskavost a jasnost a vlastně nastavit nějaké zdravé hranice pro všechny zúčastněné. Jinak je dobré se v čase draka vyhnout dvou extrémům. Jedna z nich je sebelítost a druhá arogance. Vlastně jsou to, je to vlastně téma oběti a téma vylévání se styků třeba na druhých lidech. Takže obě dvě strany vlastně jsou nezdravé, takže i lidé, kteří jsou v sebelítosti a jsou plní pocitu oběti, tak jsou na tom dost podobně jako lidi, kteří se chovají k druhým arrogantně a povýšeně. A vlastně jediné, co tyto lidi spojuje, je přehnaná sebedůležitost, a v té roli oběti je to samozřejmě méně vidět, protože tam to vypadá, že za to nemůžeme, nicméně jak oběť, tak člověk, který je sebestředný, je vlastně svým způsobem posedlý sám sebou. A to je přesně to, čemu je dobré se v tomto čase vyhnout, a lépe uděláte, když se právě rovnou pustíte do práce, do realizování nějakých svých osobních záležitostí, a to cvičení, otužování a práce s dechem, to se hodí.
Od 18. prosince do 30. prosince začíná období Jaguára, což je velmi mocné magické znamení a ohlašuje čas kouzel, zároveň ohlašuje i příchod právě zimy a zimní slunovrat, který nastane 22. prosince, tak je právě v čase Jaguára. A i vánoční svátky jsou v čase Jaguára, což může právě přinést spoustu kouzel, spoustu vnitřních darů. A doporučuji si udělat ve svém životě pořádek. Vlastně zimním slunovratem zároveň ohlašuje znamení Kozoroha, které přeje minimalismu a přeje efektivitě. Takže tento čas můžete věnovat zbavování se všech zbytečných věcí, abyste byli co nejsvobodnější, takže můžete odezdat dárky, které se vám třeba nelíbí, můžete je dát dál, můžete je dát někomu, komu se budou hodit více. Zároveň je dobré se hluboce zamyslet v klidu, nejlépe v samotě o svém životě a opravdu udělat nějaké klíčové změny, zvraty, jak v osobním, tak v vztahovém životě nebo i v tom profesním a duchovním. A Jaguár vám dá obrovskou moc a sílu právě vidět věci do hloubky a zároveň vám dává dostatek energie i vychytralosti k tomu, aby vaše činy byly nejen efektivní, ale zároveň nenarušovaly příliš chod věcí kolem. Jaguár je už mnohem klidnější čas než ten dračí. S drakem přichází nová síla, nová energie. Je to vlastně i začátek toho nového 9měsíčního cyklu. A čas Jaguára je už takový jako vytříbenější čas. Je to vlastně čas, kdy opravdu můžeme dělat změny v tichosti, ale s o to větší efektivitou. Co se týká té tělesné roviny, tak od toho 5., od toho 18. prosince do toho 30. prosince je dobré hlavně procvičovat svaly, takže posilovat své tělo, zároveň hodně chodit na procházky, čas od času si udělat nějaké cvičení o samotě a experimentovat s různými styly a hledat si svůj vlastní způsob, který nám vyhovuje. Ta Jaguár je vlastně taková chytrá kočka, která si všechno dělá po svým a jedním z hlavních témat Jaguára je právě být věrný sám sobě a být věrný tomu, co považujeme za svůj vlastní vyšší zdroj. Takže inspirovat se můžeme z různých systémů, nicméně Jaguár přesně ví, co je vhodný pro něj samotného a je to právě čas, kdy můžeme objevovat svůj vlastní způsob cvičení, svůj vlastní způsob toho, jak chceme přistupovat k našemu duchovnímu vývoji nebo k životu. A zároveň je to čas, kdy můžeme velmi dobře a efektivně rozvíjet naše vyšší smysly. Jaguár má velký dar odhalovat různá tajemství. Je to znamení, které je známo tím, že se v něm rodí hodně dobří šamani. Zároveň Jaguár má velkou schopnost vidět ve tmě, takže odhaluje to, co je druhým očím vlastně nezřejmé, co není vidět, tak to Jaguár vidí a většinou sám není viděn. Já toto znamení považuji za takové ninjovské znamení, které má velkou schopnost překonávat překážky tak, aniž by si toho někdo všimnul. A v kombinaci s tím časem Kozoroha je to, řekl bych, jako docela mocná kombinace, kdy opravdu se člověk může přiblížit sám sobě, udělat klíčové změny, definovat nové cíle. To je přesně to, co se na konci roku i jako hodí. Takže co se týká vztahů, tak jelikož čas Jaguára dopadá na ty vánoční svátky,
tak můžete velmi dobře posílit své rodinné vztahy, protože Jaguar dává i velkou schopnost dobře ovlivňovat slovem druhé lidi, protože jste jako čitelnější, jako byste měli větší moc v tom, jak působit slovy na druhé lidi, protože jste jasnější ve svých názorech, hlubší a lidé vás jako slyší. Takže doporučuji, pokud máte na srdci nějaké vztahy rodinné vylepšit nebo uvést je do nějaké hlubší rovnováhy, což je další pojem, který k Jaguárovi sedí, protože Jaguár udržuje rovnováhu v džungli, v přírodě a dokáže i zabít, ale nikdy nezabíjí vlastně tak nějak jakoby pro vlastní jako pro nějaké zásoby, zabíjí jen tehdy, kdy musí, aby udržel ve svém světě rovnováhu a nezabíjí většinou druhé lidi nebo druhé bytosti, jako v tom přeneseném smyslu je to, že zabíjí své vlastní nedostatky. Takže i vy můžete odhalit, co vás v životě brzdí, kde máte takové jakoby, díry v energii a ty můžete překonat tím, že je odhalíte a nahradíte nějakými pozitivními návyky a tím můžete ten svůj život opravdu dát do té hlubší rovnováhy. Takže jak ve vztazích druhým, tak sobě můžete učinit velké změny k lepšímu a pokud máte něco na srdci a chcete někomu něco říct, třeba partnerce nebo mamince, taťkovi, babičce nebo jiným důležitým členům v rodině anebo i spolupracovníkům, tak doporučuji čas Jaguára, kdy můžete mít velké štěstí na správné načasování a volbu správných slov. Pořád mějte ale mysli to, že čas retrográdního Merkura je až do 2. ledna 2024 činný, takže to chce opravdu dobře číhat. A až budete jednat, tak měli byste jednat ze své celé vnitřní bytosti bez pochyb. A někdy to číhání může být teď jako delší než obvykle, protože ten retrográdní Merkur umí neustále vytvářet různé situace rušivé, které vám to mohou bránit v té jakoby plnohodnotné akci. No a co se týká duchovní roviny, tak jak jsem říkal, čas Vánoc, konec roku je kouzelným časem, kdy se děje mnoho zázraků, kde se svým způsobem sčítají odměny i za naše úsilí za ten celý rok, který jsme prožili. A proto, když si uděláte čas pro sebe tak, a pro svoji meditační praxi, tak můžete objevit nové dovednosti, schopnosti, u kterých jste třeba neměli ani tušení, že máte. A to se vám pak může hodit v tom dalším cyklu, po celý ten rok 2024, takže doporučuji si jít pro své vnitřní dary a talenty, protože pro lidi, kteří se nebudou bát jít hluboko dovnitř sebe, tak opravdu tam je čekají poklady. A je dobré si je vyzvednout, budou se hodit, protože jsme na prahu něčeho naprosto nového, a rok 2024 toho bude určitě zrcadlem. Takže ještě jsem chtěl říct, jo, máme tady 2 dny nebo 3 o zimním slunovratu. Jsem už se zmiňoval, že nastane 22.12.2023, což je právě ten jeden z 8 ohňových svátků v roce, kde můžeme slavit příchod a posílení světla. Ten se začne prodlužovat a symbolicky je to příchod velké naděje a nových začátků a ukončení toho starého. Tak
13. prosince 2023 je novoluní ve Střelci, takže v tento čas je dobré si připomenout, čemu vlastně věřím, co je mou vírou, jakou duchovní cestu bych chtěl následovat, ať co se týká té osobní roviny, nebo v jaké společnosti, v jaké sangze, nebo v jaké duchovní společnosti lidí se chci vyskytovat častěji, takže si člověk může uvědomit, jaké jsou jeho kořeny duchovní. Střelec tomu všemu vládne a můžete se i zamyslet nad tím, kam byste se chtěli třeba během života podívat, do jaké země byste se chtěli podívat, kde možná máte rovněž nevyzvednuté talenty a dary z minulých životů. Další čas, který je dobrý se na něj zaměřit, je 27. prosince 23, to je úplně k vraku. A to může být den, který může být nějakým způsobem zásadní pro vztahy v rodině. A jako každý úplněk, tak ten je většinou pod těžkým vlivem takové nervózní atmosféry, kdy jsou lidi takové jako citlivější ke všemu, tak je dobré se na to připravit, protože by byla škoda, aby se o Vánocích lidé nějakým způsobem hádali. Takže naopak využijte tento úplněk k tomu, abyste byli se svými blízkými trpěliví a pokud možno tyto vztahy zlepšili a zaměřili se pokud možno na vztah, na který vám záleží, ale víte, že tam třeba nějaká ta karmička je a je potřeba to zlepšit. Takže takhle asi bych k tomu prosinci přeju všem, ať krásně zakončí tento poměrně divoký rok opět a s tímto rokem končí zároveň velké devítiletí a jsme na prahu nového věku a rok 24 je tady před dveřmi a doporučuji se na něj pořádně připravit, protože kdo začne dobře, bude mít velkou výhodu. Takže mějte se krásně a užívejte a ahoj.